Čau, vítám tě u nového videa a dneska jsme vyrazili do super tajné garáže tady v Novém Jičíně a budeme zvedat hodnotu jednoho auta minimálně o 50 000 korun, takže jdeme na to. Čus, Paťas. Jak se máš? Dobře. Tohle je Paťas s Vyleštěnou. Čau. Který se stará vlastně úplně o všechny auta, co mám. No, ještě jsme nedělali všechny. Ale většinu už jo. Dneska jsme si vymysleli takovou challenge, protože Patrik se strašně nudí a vůbec není vybukovaný asi na půl roku dopředu. Že dáme lásku Žigulovi a zvedeme mu hodnotu tak o 50 000 korun. To je samozřejmě orientačně jako sranda, takže to neberte vážně. Ale Patrik byl na garáži a říkal, že z tohohle laku vykouzlí strašně moc. Ty jsi říkal, že to je jaký lak? To je na těch starších autech jednosložkový lak většinou. Ruský. Ruský, třeba. To znamená, že to je jenom barva bez bezbarvého laku. Okay. Bez toho clear coatu. A ta barva hodně prostě věkem zachází, že oxiduje. To znamená, že je jakoby šedivá, jo? Tato už odešla, kamo. Ta už je hodně šedivá. A my jsme schopni tím leštěním sundat tu oxidaci z toho laku a prostě tu barvu úplně rozzaudit. Z toho červeného Ferrari. Jo, přesně tak. Červeného Ferrari. Tvak budu stát takhle kámo na parkovišti a budu říkat, že mám Ferrari. Jo, tak ony ty červené jsou hlavně já teda osobně mám nejradši červenou. Fakt? Protože ten rozdíl na těch červených autech je prostě vždycky úplně největší, je to fakt svítí to auto. To třeba když si vezmu černá, vyleštěná Supra. Jo, je to krásné všecko. A když ti na parkovišti stojí červené auto, které je fakt vyleštěné a je hezké, tož to vypadá úplně skvěle. Na rovinu, ale řeknu vám, že tady u těch aut prostě se neřeší úplně to, že bys to vyleštil do čista, aby to bylo jakoby z jakýchkoliv škramaců. To prostě to ani nejde, jo? Tam jde fakt o to, že rozzáříš ten lak, sestřelíš tu oxidaci, ale prostě ty škrábance a rýhy, některé hluboké, ty nejsou ani prostě v té barvě, to je v tom laku. A navíc člověk si musí tady u těch aut dávat trošku pozor přes ty hrany, protože ono té barvy na tom úplně moc jako není, takže to prostě lízneš víc přes tu hranu a máš bílo a je průser. Takže se to úplně nemůže se to prožívat. Já jsem tady líznul s tím lakem. No, ty jsi líznul i s barvou. Jsem ho líznul trochu víc, no. A mě dokonce kam vyletělo okno, co? Fakt? Jo, nebylo stažené dolů, jenom po sem. A jak to dostal ten náraz, ten metal, okno se vysypalo. Nazdar, tak to je on. To je ten tvůj krasavec? To je on, to je dědek, no. To vypadá to moc hezky. Jo, je to. Tady je trošku lak, vidím. No, to... Pojď, se rozlišit. No, ale našel jsem v jedné takové aplikaci, jsou trošku stočené kilometry. Ne. Nějakých 40 tisíc. Blbost. Jako ten stav tomu neodpovídá, ale nějak se mi to nezdá. Já bych za to ručil. No, ale tak jako když to nesedí, tak nějaká když, cena, když co? To, ne, to ne, cenu dolů ne. Hele, víš co, jak se ti to nelíbí, a mně se to líbí, ale je to... Chlapi, jedem, to nemá smysl tady. Jedeme. Burani. Neříkáš, že to je všecko v cajku? Je to v cajku, kde to jde. Co jsou lidi? Na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli nebylo náhodou kradené, jestli nebylo z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxislužba. Taky si můžeš ověřit skutečný stav najetých kilometrů a další užitečné informace o vozidle. V popisku tohoto videa najdeš link na slevu na Car Vertical a pokud chceš, můžeš si svoje budoucí auto ověřit i ty. No dobré, pojďme si ukázat jenom, jak je to teda zanedbané všechno. Jo. Ta střecha, když to Jiřík veme s blízkým, můžeš teďka brát Jiříku detaily úplně. Tak ta střecha je úplně brutálně zešedivěla. A to je z čeho? To je jakoby ze slunka, nebo? Většinou, no. Slunko fakt se střelí tu barvu. Tak kapota, když se podíváš, tak to je úplně extrém. Jakože to je úplně extrém. To je normálně, jak kdybys to vzal s šmitl papírem nebo něčím. Jo. Chceš teďka dáme půlku a jde na to. Call it what you want. My dog hit my line, I hit him back like what you want. I'm like, ooh. Hit the pocket one. Right turn and now we back inside the ghost. I'm like, ooh. And you know what? That get dedicated, get the music just to blow up. Every year to pass, I feel the pressure as I grow up. Way more pressure on me now than ever, but I'm so stuck. Started chasing money, got a bit and I blowed up. So why the fuck I'm sick as hell about it? I could throw
I would throw up on the internet and hope that Dre would hit my phone up. Máme to ještě? Jo? Jo? Super! Slep si ten kousek, když se baví tak tohle pení. Neznatelný rozdíl bych chtěl říct. To si děláš srandu. To si děláš srandu za mě. Kámo, to je halus, že mají ty světla jsou v tom vidět a tady nevidíš nic. A to je jako dobré, to je fakt jako dobré. Pojď to říct, říkuj takhle a schválně, ať tam máš ty světla a přijď tam, to nomé. Jo. A teď to ještě z dálky, když to vezmeš fakt jako z dálky, tak jde vidět tu kávě ten rozdíl. To je mazec. To si taky vyfotím, hele. To by to bylo vyřízlo úplně. Ne, úplně, no. To je jak po celou laku v jednom místě. Fucked up kid is from checking out all them bottles. Houses to diss me, but now I'll be fucking models. Deadly ways now, life is a fiction. Give a fuck about this shit, it's my addiction. Rolling through the cemetery, chilling at your grave. Fucking touches pouring out on deadly calls like it's a wave. I don't really have to take your fucking time, like just to say. That's the vision, bloody false, now I want it to pave the way. Sundávám pásku od města Gotham. Tak pojď. Ojojojojojoj. Kámo, to je extra. Já tam nic nevidím. Ne, to není vidět. Vůbec. Na té kameře to zásadně není vůbec vidět, bych chtěl říct. A vlastně nevím, proč to tady leštíme. Je, promiň. Vůbec nechal, proč to tady leštíme. To vůbec není vidět. Tady je toho hodně vidět a tady není vůbec vidět. No, takže asi tak. Hej, to je masakr. Jako? Nejde to úplně jako, že by to bylo čisté, jo? Ale jo, jde fakt o ten jako wow efekt, že prostě to je hnus. A to z toho by šlo dostat úplně všechny škrabany. Ne, už nešlo, že? To je jakoby to... To nejde, nežme dovolí ten nap prostě, abys to... A hlavně to nemá ani význam, protože kdybys to fakt drtil kolem těch hran a podobně, tak to propálíš. Mm-hmm. A prostě to za to nestojí. Tohle je úplně jako super. Já jsem si všiml, že trošičku i ten pomeranc zmizel, že? Dost, tyjo, já... Jako je tam, ale už ho je mnohem méně. Ne, ale pak musím říct, že tím, že se to jako prohřeje a vezmeš to tu vlnou. Vlna je vlněný kotouč, jo? Mm-hmm. Ten je nejlepší na hrubé leštění laku. Ukážeme si. Ukážeme si, jo, třeba tenhle, to je třeba na 75, to je SpongeBob. A to je třeba vlněný kotouč na 125, jo? Oni jsou různé, ty kotouče. Takhle třeba barví ta barva, že to je červené. Jakože to vybrušuje tu, vlastně tu barvu pryč. No tak ono většinou ty jednosložkové barvy prostě ti obarvujou ty kotouče. Mm-hmm. To znamená, že tam není ten bezbarvý lak, je tam jenom ta červená barva. Tou vlnou to se střelíš tak, že sundáš toho hodně. A pak to jako by zaleštíš. Jo, a pak to vezmeš pěnou a ta pěna ti vyčistí třeba probrusy z těch vln a podobně. Mm-hmm. A jako to je fakt jako hardcore. Jo, je to slušné. To se moc často nestává, že máš auto, na kterém je takový rozdíl, ne? Jsem tam. Třeba 1 z 10 je nějaké takové podobné. Tak tohle teďka je 1 z 10. Ale je to dobré, víš, že vyleštíš. Fakt vyleštíš tady ty šprušky, si vezmeš, jo. Tady to pěkně projedeš všechno, projedeš ty spáry, vyčistíš ty spáry, mm-hmm. Vezmeš to kolem toho gumového těsnění, mm-hmm. Jo, a vypadá to super. Jo, takže když se podíváš, to je fakt masakr, jakože fakt. Když se podíváš tady, tak tady třeba ty živra jsou pěkně červené leskle a tady je to fakt jako červený mat. Jo. A i tady je to prostě matné, škaredé a tady, když si to potočíš tam, tak tu je to všechno pěkně červené leskle. Tak nejzásadněji to vidíš na těch světlech, co mají na stropě, že jo? Protože tady jsou vidět, tady vidím dokonce sebe. Přesně tak. Když se postavím v centru, tady vidím jako nějakou šmouhu v něčem. Jako? Tak jdeme ještě dál, protože jsme tady tak 2 hodiny a vlastně jsme kapotu. Klasicky na paťase. On totiž všecko musí dělat na 105%, to neexistuje, aby to bylo, nedej bože, na 99, neexistuje. Kluci to přijeli po feli za náma, že nám dovezou kebab, jen tak se staví, a když jsme zaukolovali už.
leather covered dash. Pull up, make a splash. Many moons have passed. It don't mean to be brash. I'm good, I'm alright. Funny you should ask. Don't care how you been. You seem mighty crass. Pačas. Docela hez, ne, dneska? Dneska to bylo slušné, no? Podle mě, kdybychom nechillovali, tak to dáme za mý. Ale my jsme chillovali, chillovali? Tak trošičku ne. Tyba, já jsem leštil, ty jsi leštil. Mladí leštili. Já vím, a ten mladí nám vylezli kebab, tím nás zachránili. Jirka nám to pověl, vylečil lásku. To je fakt skvělé. Jako upřímně, bavilo mě toto leštění, ale... Ale tak rychle. No, ale nedokážu si představit, že by měl leštit kamo třeba měsíc v kuse, jak ty. To by asi nedal. Zvykne si na to člověk. Nebo zvykne. Každé auto je jiné. Každá ta změna je jiná. A ono tě to baví. Každé to auto, víš? Já tě chápu. Pět nás bylo. A to nám jako hodně pomohlo, protože kluci vyleštěli detaily. My jsme leštěli velké plochy. Jo. Byla dobrá pomoc. Jako dobrá pomoc. Rozdíl je obrovský. Já doufám, že ho vidíš taky a doufám, že si to líbí. Pokud chceš, určitě Paťa se sleduje na Instagramu, protože on tam dává ti leštilenosti spoustu. Žikula se teda neleštil, ale leštíš prostě sportovní auta, drahé auta a je tam ten výsledek vidět. Takže pokud bys si chtěl i ty vyleštit auto, není problém. Můžeš se ozvat Paťasovi, ale počítej s tím, že to bude na podzim. Ty jsi vybukovali kolik, tak 3 měsíce dopředu, že? No, plus minus vždycky. A nedávali jsme keramiku, ale ty si říkáš, že to zavírali. Takový overcoat, prostě něco jak detailer, ale lepší, který vydrží díl. A teďka si myslíš, že životnost toho rozleštění je třeba jaká, když se to budu starat? Ty to vždycky záleží, ale ono, když se to něčím zavře. Co jsme udělali? Jo, tak to vydrží vždycky dlouho. A plus, když to budeš jako umývat ne jarem, jako kluci říkali na garaži, že do hadice dají jar, protože to pak pěkně pění. Ne, já používám právě taky toho Auto Finesse, ty šampony, já to mě baví. Jo, a když dáš třeba nějaký šampon s voskem, nebo nějaký šampon s příměsí SIO2, ten to bude fakt vyživovat a dodává to tomu jakoby ochranu a ono to vydrží dlouho, takže úplně v pohodě. OK, takže bych to dělal. Zimně přijedu na keramiku. Tak jdem? Takže tak já ti dám klíčky, nastartuji budíčka a je. No, zapnu sytíč. To má sytíč ještě. Piťo. Máme taky, teď máme takzvaný sportovní režim. To je S+. S+. Nadrhanou, to je teďka. Každou zadačku, buď nám, když jdem doleva, tak nám drhne pravá strana, a když jdem doprava, tak leva. Ale leva míň, protože mladý váš tak 15 kg. Ale kluci to složili kvalitně, oni to složili to auto jenom pro jednoho člověka. Nepočítali s tím, že si někdo přisedne někdy. Takže to myslí, tak v 15 kg. Já bych to chtěl ještě níž. Dobrý. Jo, níž jo, a kam? Hej, ano. Jakože bys vyřezal podběh. Ne, tam právě podběh není. Jo, aha. To je hluboké kam. Tak dal moc široké kola, musíš zlužit. A to si hledá cestu teď. Vidíš? Lepší. Á, dobré. Tak jo, už jsme skoro doma. Já jsem strašně rád, že jsme udělali takový hec a dali jsme to. Chtěl bych strašně moc poděkovat klukům, kteří dorazili. Paťasovi samozřejmě v první řadě. Oj. A chtěl bych poděkovat i tobě, že tě tohle video bavilo, dodíval se na ně až do konce. A pokud chceš cokoliv vědět, nebo máš nějaký námět na to, jak máme natočit další díl s Ladou, tak dávej do komentářů po tohle video, třeba vyberem právě nějaký tvůj návrh. Takže měj se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím, yeah. Čau. I can't do no small talk, no small talk. I can't do it, it's confusing. If I cared about you, I would been checked up on how you doing. I see you and you see me, it's amusing. Hey, ask about my music, knowing that you listen to it, yeah.